Čau, v tomhle videu bych s váma chtěl ukázat, jak vypadá drip jako Travis Scott. Myslím si, že tohle bude hodně dobrý, protože Travis Scott prostě má nejlepší drip a můžeme se tady podívat, tak pojďte se mnou. Takže Travis Scott používá mikinu, nějakou šedou a jdeme se na sebe jebnout. Jo, takže tady máme techflísku, musíme tentokrát bacha, jak tady máte to večku, tak musíme tentokrát za plásem, protože prostě také to Travis Scott nosí. A potom se nám podívat na kalhoty právě luskutím. Takže tady máme Nike Tech Fleece tepláky a ještě nějaký Travis Scott nosí nějaký ten chain, jenže bohužel já chain nemám, ale ukážu vám nejlepší chain, co kdy byl. Takže tady máme ten chain, brýle, nějaký ty červený, nějaký ten prcínek a nějaký ten taková tu voňavka, co voníte. Takže tohle jsou výbaby. A taky mi nezapomeňte sledovat na Instagramu tomíkové_h, jsem tam dost aktivní a čus. Proč jsi tak strašně hnusná? Řekni, proč jsi tak strašně hnusná? Kurvo, proč jsi tak